Politika, politická teorie a praxe. Říkáte, že zákon lásky platí stejně na politiku jako na život osobní? Ovšem, že platí. Platí přece na život celý, pro všecko jednání a konání. Všechna rozumná a poctivá politika je. Provádění a upevňování humanity uvnitř i navenek. Politiku, jako vše, co děláme, nutno důsledně podřizovat zákonům etickým. Vím, že jsou politikové, hlavně ti, kteří se považují za náramně praktické a chytré, kterým se ten požadavek nelíbí, ale zkušenost, nejen moje, myslím, učí, že politika rozumná a poctivá, jak ji říká Havlíček, je nejúčinnější a nejpraktičtější. Nakonec mývají takzvaní idealisté vždycky pravdu a udělají pro stát, pro národ a lidstvo víc než ti politikové, jak se jim říká, reální a chytří. Chytráci jsou konec konců hloupí. Jenže ve své době idealisté pravdu nemývají. Někdy ne, někdy ano. I v politice boží mlíny melou pomalu, ale melou jistě. Mluvím-li o mravnosti v politice, myslím především na politickou taktiku a na celou administratívu. Právě politická praxe musí být mravná, ovšem i politický program podléhá etice. Politiku, tak jako všetce k život jednotlivce i společnosti, nemohu než pojímat subspecie eternitatis. Rozumí se, dost slušný, a dokonce vznosný politický program napíše kde kdo. Něco jiného je znát administrativu a slušně ji provádět. A zase něco jiného je pochopit, oč v dané době prostát a národ jde, ukázat v těžkých a osudových chvílích cestu, určit vhodný postup a vést. V tom smyslu se mluví o politice vyšší a dělá se rozdíl mezi státníkem a politikem nebo politikářem. Palackému Rígrovi jako nejvyšším politickým autoritám se říkalo vůdce a otec národa. Takto pojímaná politika je pokus pochopit daný okamžik v toku dějin. Takový politik bude znát minulost svého státu a národa, bude rozumět jejich přítomnosti, bude mít na mysli jejich budoucnost. Prožil jsem to všecko. Jak jsem řekl, jsem člověk politický. Politické problémy mě zajímají a drží od mládí. Víte, že jsem už od roku 1991 poslancoval a že a proč jsem se mandátu vzdal? Tehdejší spory mi k tomu byly jenom příležitostí. Vlastní motiv byla moje politická nehotovost. Když jsem poznával politickou Vídeň a její vztahy s Evropou, poznal jsem také, že na tuto politiku jsem přes všechnu dosavadní přípravu nebyl ještě připraven dost. Dal jsem se do politického studia znovu a důkladněji. Hleděl jsem si v hlavě srovnat, oč vlastně jde v našich dějinách. A historie našeho národa mi byla částí dějin světových. Vedle toho sociální otázka, otázka slovanská a kde co. Nedělal jsem politiku prakticky, ale psal jsem knížky. A i to je politická práce. Tehdy jste zdůrazňoval, že i politika má být vědecká. Trváte na tomto pojetí politiky i dnes, po tolika zkušenostech? Ano. Politika je a bude čím dál víc také vědou. Na svých vysokých školách sice ještě nemáme profesory politiky. Politika jako věda. Je rozstrkána v oborech právnických, státověda, právostátní a mezinárodní statistika, politická ekonomie a tak dále, a filozofických dějiny, sociologie a jiné obory. V jiných zemích už mají zvláštní stolice a vysoká učiliště pro vědeckou politiku. Mají i bohatší odbornou literaturu. Pravda, i to jsou jen začátky. K politice vědecké máme ještě daleko. Nezdá se vám, že mezi politikou vědeckou a praktickou, řekněme parlamentární, že je propast? Zeje, je. Jak by nezela. Ale stejná propast je mezi náboženskými názory masy církevníků a vzdělaných teologů. Nemenší je rozdíl mezi lajky a právníky a tak dále. Ale teologie není ještě náboženstvím ani zbožností. Všechna jurisprudence není ještě právem, právním vědomím a konáním požaduju li politiku teoretickou, vědeckou, nezapomínám na rozdíl teorie a praxe. Prosím, podívejte se na náš politický vývoj od převratu. Jistě je věc nápadná, že v čele vlády, parlamentu a stran byly a jsou s malými výjimkami mužové bez akademického školení mužové, kteří vytvořili, organizovali a vedli strany a kteří měli dlouhou a pernou zkušenost. Ti vůdcové a tvůrcové stran si museli z praxí a v praxi vytvořit teorii. Bez teorie není žádná praxe. Víte sám, jak rád teoretizoval Švehla. A jaký to byl praktik? Naše strany mají svou teorii socialismu nebo agrarismu, svou filozofii dějin, své pojetí života a tak dále. Ne, pane, bez politického vzdělání, bez teoretické přípravy není možná politika slušná a řekl bych veliká. Tož pravda, Halda vysvědčení ještě nezaručuje vzdělanost a dokonce nenahrazuje přirozené nadání a nezapomínat na požadavek mravní. Učenost, doktorské zkoušky a tituly nezaručují slušnost, čestnost ani statečnost. A teď otázku. Nemá být osobní. Když mluvíte o politice jako vědě, o politice vzdělané, jaký je poměr filozofie k politice? Nechcete být osobní, ale jste. To jako, že jsem se stal prezidentem z profesora. Tedy ne osobně. Vzpomeňte Platona, Aristotela, Augustína, Tomáše Aquinského a tak dále. Filozofové si vždycky lámali hlavu problémy politickými. Politická teorie v té oné formě, od jak živa, byla částí filozofie. To vyplývá z poměru politiky k etice. Etika vždy byla částí filozofie. V nové době se z filozofie vykrystalizovala, Sociologie a filozofie dějin, tedy vědy politické v uším smyslu. Tím se stala politika vědou praktickou. Dnes o politiku vědeckou usilují vedle filozofů právníci, národní hospodáři, historikové a sociologové. Každá věda tíhne na jedné straně k filozofii, na druhé straně k praktickému životu. Filozofie má k politice přímý vztah předně tím, že usiluje o celkový názor na život a na svět, tedy i na život společenský. Dnes politika a moderní stát zabírá všecky obory společenské zprávy a usiluje tedy prakticky o to, oč filozofie usiluje teoreticky. V tom smyslu je rozumět požadavku Platónovu, aby filozofové byli vládci. Vedle té snahy o celkový názor na život a na svět se filozofie chce dobrat Hlavních základních pravd všeho jednání a poznání chce mít jistotu. Státník stojící nad tolika konflikty musí se stále rozhodovat, kde je pravda. Státník moderní musí být kritický, musí být vzdělaný a moudrý a nejen moudrý politika vyžaduje značné míry fantazie. Hroužit se domyslí lidí své doby i do historie, vytušovat směr společenského vývoje a vidět ideál, ke kterému ten vývoj ukazuje. Zkrátka něco básnického státníkovi neškodí, ale to je imaginace ne fantastika nebo utopism. Politik má vést, potřebuje znalosti lidí. Jaké pak vedení, když nevidí do lidí? Prosím, nezapomínejme, že vědec a filozof může také dělat chyby a chyby veliké. Jsou právě politikové a politikové. Jako jsou učenci a učenci. A opakuju, knihy, vysvědčení nestačí. Politik potřebuje životní zkušenosti. Nestačí ani chytrost. Jako ve všem, i v politice, záleží na hodnotě člověka celého. Dějiny a svět. Zdůrazňujete význam historie pro politiku. Patrně máte na mysli staré víte magistra. Ano. Však víte, že jsem mýval časté diskuse a polemiky o podstatě dějin. Vždycky mě šlo o poučení, které z historie, z té naší i světové, plyne pro naši politiku. Neosobuji si být historikem. Ale jako teleolog se snažím pochopit smysl dějstva světového i našeho. Co jsem si to už nalámal hlavu? Hledám poučení u historiků, ale také pozoruju, co se děje doma a venku. Pane, za víc než půl století člověk uvidí mnoho a má o čem myslet. Myslím, že ve válce jsem ukázal, že mám trochu toho historického smyslu, tož jsem to hlásal stále a stále, že naše politika musí být světová, světově orientovaná. To plyne z našich dějin i, prosím, z naší tradice. Už Palacký nám ukazoval na Světovou centralizaci. Pravda. Ale to axioma se dá dokazovat také zeměpisně. Tím, že jsme malý národ a stát vklíněný do středu kontinentu, na rozhraní přírodních oblastí, ras, kultur a církví, tedy že u nás je nutně křižovatka Evropy. Ano, i to padá na váhu, ale svůj problém světové orientace mají také jiné státy, jinak situované. Vlastně všechny státy, kde jsou hranice, tam jsou i sousedé. Tam se začíná ostatní svět. Ať chceme nebo nechceme, žijeme politicky ve světě a se světem celým. Z každého důvodu jen světová politika je politika rozumná a trvalá. Nevede to k názoru, že politika zahraniční má primát nad politikou vnitřní? Nenutně. Někdy má pro státy větší důležitost politika zahraniční, někdy vnitřní. Konec konců politika zahraniční bude vždycky odpovídat vnitřní jakosti států. Pokud běží o politiku naši, ten ohromný světový převrat způsobený světovou válkou a z toho převratu vznikla naše svoboda, nám ukládá politicky si uvědomit, oč tu historicky šlo, a kam míří vývoj další? Světovou politiku pojímám realisticky, to jest, musí být založena na studiu světa a jeho dějin. Musíme si uvědomit, co se ve světě děje a co nás s ním spojuje. Nebojte se, nezačnou od prehistorického Adama. Také se nebudeme bavit dějinami celého světa. Stačí nám Evropa a ty sousední části Asie a Afriky, které se historicky vyvíjely v uším obcování s Evropou. Evropa je přece poloostrov Ázie. A historie Ázie se rozpadá na část bližší Evropě, tak asi k hranicím Indie a Číny, Indie, Čína a Japonsko oddělené od západní části Ázie vysokými horami a pouštěmi měly svůj zvláštní kulturní život. Ostatně hranice, které udáváte, jsou zhruba hranicemi bílého plemene. Ano, zhruba. Nechme stranou tu Ázii opravdu azijskou, stačí nám Ázie evropská a azijská Evropa země od hranic Indie až k dnešnímu Portugalsku, celý Orbis Terrarum kolem středozemního moře i se severní Afrikou, od pravěku byl a je v bližších kulturních stycích. Na té části země vznikl synkretism kulturní, jazykový a populační. Řečeno termínem kolárovým, v těchto končinách byla dost intimní vzájemnost právě kulturní a s ní míšení ras a národů. Je zvláštní zjev, že tu od nejstarších dob vznikaly veliké říše, světové se může říci, tak po sobě jdou říše babylonská, asyrská, perská, vedle nich egyptská. Řekové byly rozdrobeni na různé kmeny, ale atéňané, se pokusili zcelit státně Heladu, když se jim podařilo odrazit výbojné Peršany. Alexandrem vznikla veliká světová říše objímající Řecko, Egypt a celý tehdy známý azijský východ až k Indii. Po Alexandrovi se jeho říše rozpadla politicky, ale kulturně ne. Tato řecká kultura helenism proniká i do Říma a dál na západ. Po Alexandrovi se organizuje světová říše římská. Řím, v podstatě italský, si vtělil řeky Egypt a severní Afriku. Na východě národy a státy říše Alexandrovi, na západě Ibery, Kelty a Germány. Římská říše se rozpadla na část západní a východní. Východní Byzancium přečkala rozklad části západní. Vznikají další světové říše na západě. Franská, Německo-Římská, Španělská, Rakouská. A říše Islámská? A švédský pokus ovládnout sever? Ano. A v nové době Napoleonova Francie, růst Anglie jako světové veleříše koloniální, vznik federální velmoci severoamerické, rozmach Ruska jako říše eurazijské, zcelení Itálie a její snaha ovládnout Středomoří, vzrůst Pruska a nové říše německé. Moderní Japonsko, zkrátka všude a ve všech dobách máte ten dějiný proces tvoření velkých a světových říší. To zvláštní úsilí po politické moci se jedí i ve státech menších. Náš starý stát Český byl po jistou dobu. Relativně světový, a totež se může říci o Polsku, Bulharsku, Srbsku, inu všude a vždycky najdete to úsilí růst přes své hranice, organizovat v sobě jiné národy a státy. Pro vznik světových říší měli značný význam geopolitické faktory hory, říční veletoky, Nil, Dunaj, Rín a hlavně moře. Pro západ má obzvláštní politickou důležitost moře středozemní. Už jeho jméno říká, jaký má význam pro spojení národů usedlých na jeho březích, hlavně pro řeky, římany, féničany. Už Platón vystihl hodnotu tohoto moře pro tehdejší dobu. K němu směřovaly i státy východní Babylonie, Asýrie, Perzie a také Egypt. Teprve v novější době otvírá nautická technika moře Atlantické, spojení Evropy s Amerikou. Pro dnešek a budoucnost nabývá důležitosti oceán Tichý, spojení Ameriky s Dálným východem. Čína, Japonsko a Indie se po moři stávají sousedy Evropy a Ameriky. Ty veleříše, říkáme velmoci, vznikaly hlavně z úsilí politického, z panovačnosti a zdobyvatelství, z podmaňování státu státem, národa národem. Někdy k výboji vede i hlad a přelidnění. Bona terra malý Národnostně tyto veliké státy bývaly dvojnárodní a mnohonárodní, a organizovány byly národem vedoucím. A protože bylo třeba dorozumění mezi jednotlivci a národy různých řečí, vznikly jazyky dorozumívací a státní. Ve staré době nebylo moderního cítění národnostního. S cizí vládou se přijímal i jazyk. Prostřednictvím administratívy, vojska, Obchodu, náboženství a kultury. Se světovými státy se vyvíjejí i světové jazyky. K tomu nevedla jen politická nadvláda, ale také potřeba vzdělanosti. Proto se přijímaly cizí jazyky národů, kulturně vyšších. Od začátku byla kultura pojítkem národů a států, a vyvíjela se kulturní vzájemnost a duch sahal dále než zbraně. První takovou, řekl bych, kulturní velmocí bylo Řecko. Musíte si uvědomit to zvláštní postavení starých řeků. Byly stejnou měrou národem evropským jako maloazijským a proto byli od nejstarších dob prostředníky mezi Ázií a Evropou. Byli usazeni také v Jižní Itálii, v Egyptě, v Kyrenajice a měli svá empória v celém středomoří. Ještě před kulturou helénskou nejstarší azijsko-evropská kultura byla egejská, krécko-mykénská, tedy také řecká. Je tu tedy souvislost starší než sami dějiny. V rozkvětu své kultury měli řekové pronikavý vliv na národy starého světa. Za Alexandra a po něm se řečtina stala světovým jazykem v Evropě, Ázii a Africe. Kulturně si podmanila i světovládné římany a byla u nich de facto svou kulturní silou druhým jazykem státním. Zapamatoval jsem si radu římského básníka. Vox exemplaria greca nocturna versata manu versate diurna je vidět, že už tehdy vzdělanost měla nadnárodní světovou platnost. Stejné to máte s latinou až do středověku, s francouzštinou v novověku, s angličtinou. Ukazuje se, že vzájemnost národů není jen otázkou politické moci, netoliko meč i duch dobývá světa. Výměna statků přírodních a průmyslových vede k obchodu zase jiná stránka světové vzájemnosti jak to bylo od začátku. Tož podívejte se na ten ustavičný dějný proces, co to znamená. Národové a státy nemohou žít izolovaně. Vedle své organizace vnitřní usilují o organizaci mezi sebou, o sčlenění mezistátní a mezinárodní. Člověčenstvo se postupně organizuje jako celek. Dějiny výbojů, říší, kultur a jazyků dávají o tom svědectví. Pro nás poslední fáze toho vývoje je světová válka a doba po ní. Otázka je: Má se ta organizace států, národů a kontinentů? dít násilím, to jest výbojem, podmaňováním, neboli, jak se dnes říká, imperialisticky, či mírně, federativně, k tomu cíli nutnými dohodami politickými, hospodářskými a kulturními. Program nenásilné organizace všesvětové byl vysloven po válce společností národů úsilím o pan Evropu a starými korporacemi i akcemi pro zblížení národů. Můžeme říci, že stojíme teprve na Prahu organizace opravdu světové. Trochu jsem se rozpovídal. Ale ten pohled do minulosti říká mnoho pro naši dobu, pro nás, pro náš stát a národ. Nedejte se vyrušovat, vidím, tam míříte. Gracias za trpělivost. Ano, je to z čeho se poučit. Předně můžeme znova a plně ocenit Kolárovu ideu vzájemnosti a Palackého ideu. Světové centralizace. Palacký z toho poznání vyvozoval pro nás svůj politický program. Mám z toho radost, že už naši první buditelé, první naši kulturní vůdcové věc tak brzy pochopili a hlásali. Mohli bychom tomu říci kus naší politické tradice. Vývoj člověčenstva se jeví opravdu a v plném slova smyslu jako vývoj vzájemnosti, synkretismu kulturního, jazykového a populačního. Na samém začátku historického vývoje, pokud nebylo pevnější a širší organizace státní, byl tento synkretism mezi sousedními kmeny. Pokračoval, abychom tak řekli, od dědiny k dědině, Prvotní organizace kmenová se pak rozšířila na organizaci státní a nakonec některé státy dostávaly politickou převahu nad státy okolními. Vznikaly státy světové. Ruku v ruce s politickými styky národů. Rostl i synkretism kulturní a populační. Mísily se kultury, mísily se i rasy a národy. Míšení ras můžeme sledovat i všude, u nás, jako jinde. Není takzvané čisté krve. Nemáme ji my, nejsme čistokrevnými slovany tak jako jí nemají ani Němci, Francouzi, Angličané a tak dále. Nikdo, nikde. To mluvení o nějaké čisté nebo nadřaděné rase je politický mýtus. Evropejství a evropanství vzniklo právě tím míšením, právě tím vzájemným obohacováním krve i ducha stejně obecný je synkretism kulturní a tím i jazykový. Příkladů máte dost. Vemte si angličtinu, francouzštinu, italštinu, španělštinu nebo kterýkoliv jiný jazyk. Na nás vliv Němčiny, germanizmy v naší řeči nejde jen o vzájemné vlivy lexikální, o přejímání a překládání jednotlivých slov, ale také o vlivy syntaxe a toho, čemu se říká duch jazyka. Učil se národ od národa. Tomu se zabránit nedá. Veliký příklad, jak se Galové a Němci učili od Římanů, třeba že proti nim na pořád bojovali, ale lidé přijímali poučení i v boji proti odpůrcům. Vždyť boj i fyzický je de facto také vzájemnost. A vzájemnost kulturní. Už ti nadaní řekové se učili od Orientu, světovládní římané od řeků a jejich kultura žije podnes. Dosud se čtou jejich básníci a dějepisci, studuje se římské právo. Celá evropská kultura stojí na základech antických. Nejen renesance a humanism. Už středověká církev pokračovala v té kultuře. Zachovala její jazyk, umění, filozofii. To je jeden z největších příkladů v dějinách. Ne meč, ale duch. Nejen chlebem živ je člověk, nejen chlebem živy jsou národové. Nevěřím ve všemohoucnost politického násilí. Další poučení, že národnostní a rasové minority byly od samého počátku vývoje lidstva. De facto každý evropský stát má v sobě jazykové menšiny. Malé státy a národy jsou minoritami mezi státy většími a i ty největší státy a národy jsou konec konců menšinou ve srovnání s lidským světem. Proto správné řešení minoritní politiky je předpokladem lepší a světovější organizace světa kus kosmopolitismu a polyglotství patří k výbavě moderního člověka znát druhé národy, abychom líp poznali jakost a osobitost národa vlastního. Velebit svůj národ jen proto, že ty druhé jsou nám cizí a neznámé, to je láska, řekl bych, slepá. Rozumí se Nebudeme se opičit po druhých národech. Kulturní univerzalism nevylučuje intimní lásku k svému národu ani snahu udržet jeho kulturní svébytnost. Doklad k tomu, jak dovedl ctít a uchovat svůj životní své národ tak světový a kosmopolitní jako angličané. Ano, to je to, při světovosti uchovat své. A další velké poučení z dějin. Kultura, vzdělenost je mocnou politickou silou. Je trvalejší než síla státní, vojenská a hospodářská. Neznám horší malomyslnost, než je to dnešní povídání o zániku evropské kultury. zajde Tož jenom v kultuře světové. A co tedy znamená dnes společnost národů, úsilí o pan Evropu a všechny ty organizace nadnárodní? Máme už několik set mezinárodních a světových institucí vědeckých, právních, sociálních a tak dále. Ano, i sport je dnes. Světový. Vidět, že národy začínají pochopovat to nejhlavnější, že nutná vzájemnost se dá uskutečňovat prostředky mírnými a rozumnými, nenásilně federací, organizací samostatných států a národů. I světová válka byla federací dvou velikých skupin. Dnes jde o to napomáhat smírnému sjednocení kontinentů a člověčenstva celého. Nepůjde to snadno a hned. Stěží, kdo z nás se dokonalého sjednocení dožije. Ale znovu cituju ty boží mlíny. Vzpomínám si, k čemu došel Napoleon na svaté Heleně. Že v Evropě už nebude možná jiná rovnováha než spolek národů. Že prý byl nucen Evropu skrotit zbraněmi, ale dnes musí být přesvědčena, není důvodů, aby se mezi národy udržovala nenávist. No, myslím si, Kolik Napoleonů a Napoleonků bude muset ještě přijít k rozumu? Vzájemnost, mezinárodnost, světovost. Máme na to obsažnější slovo. Humanita. Vývoj světa míří k světové humanitě, k čistému člověčenství, jak to nazval Kolár a věřil Palacký.